teď. Ahoj, vítejte na tomhletom serveru. Je to představení serveru a jsem tady s Thermopilem. Čus. A právě pouštíme ohňostroj. Tento server bych doporučila všem hráčům, co hrajou Minecraft, protože je fakt nejlepší. Tady jsme teď udělali nový město. Hlavní hvězda serveru je vlastně Minok. Teď jdeme na spawn a tady právě vidíte majitele, spolumajitele, hlavního admina. Admin chybí, bude nábor, builder jsem já a Tomášek, Sarah helper, webmaster Ríša a Mercer Eventer. A ještě tady chybí Kuba, ale to nějak nevadí. Kuba je asi... Thermopil. Tak jedno. Ten je tady lidi. Hele, další koupený OP. Tady lidi můžou kupovat OP, ale nevím jako kolik je míst, ale štve mě to, že má každý člověk OP, takže už to asi stopne. No. Ale já už udělám ten portál na spawn, už to je hotový. No jo, už to udělej. A teď teda děláme ten portál na spawn a tak jsme to zkoušeli jenom a jde to, takže to uděláme. Já jsem prostě tak inteligentní, že jsem to dal. Jo. Tady jsem stavila kompáče. No a tohle server je fakt dobrý. Jsou tady hodně warpů, všelijakých warpů, dolů, můžete si tady, když dáte warp doly, tak tady je dřevo, diamanty, dokonce jsou tady diamantový bloky, to přehnalo. Všechno možný prostě, když dáte set home, vidíte, že jde. Rest jde. I to asi nebude zajímat, ale. Jde, fioin. Tak jo, ten port už je hotový. Čekej. Jo, takže teď jdu na spawn a za tebou je port. Teď jdu na spawn a schválně se podíváme, jestli to funguje. Takže město, naše město, tak se podíváme. Je a funguje to. Hej, dej to takhle, ano, to tady bude vybuchovat, to je jistý. Takže tady budeme dělat město, ještě, tohle je spíše pyramida. A když uslyšíte naše rodiče, tak si z toho nic nedělejte. No a mám ještě co bych řekla. No a jako hraje tady dost lidí a je to dobrý server. Tak čus. Tak čau. Zdraví vás Evilex a Thermopil. Čau.